Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska to bude Minecraft 300, ne, Xbox 360 Edition a no a prostě jdeme hrát. Dobrá. Takže tady tu dýně mám, tady tu dýně mám jako postel. Televize, pec, čistá, crafting, postel, tak. A tady tu máme jako ovladač, ty koaly nebo uhlí. Skrčenej, kterým se musíte kouknout. Já nestačím reagovat. Něco jako zkoušel. Jsem trochu píkl, já koupal jsem se. Jo, když tak ty jako ten luk, ten mi nefunguje, nemám na to šípy, nemám zkrátky luk, tenhle diamant svůj taky. Zapalovač nemám z kreativu, no a pak máme ještě z kreativu to brnění, protože já se neumím prokopat zase zabit. Takže někdy nenajdu ani žádný iron, což mě hodně mrzí. Tohle je Stefan. Jedna bubla pravo. Jo, tady je můj potůček. Ještě teď, no, je to gun. Nebo spíš to je potůček, ale je to gun. Ubijete dohromady. Nebo obou dohromady, tak. Tak jsem za to bugádem. Je, hele, bambusy. Si budu na to, co to je problém. Cigár. 6 cigárů. Já myslím, že to na něco mám. Že si něco z toho můžu vykraftit. Z těch 6 cigárů, nebo spíš z 3 a z 3. Zase, takže to můžu mít dvakrát. Ne. Tady taky ne. Jo, můžu. Jedna, dva, tři. Já potřebuji blazetičku. Jo, já chci taky melou, bych chtěl. Pak armor, nic. Jo, aha, pražuje se. Nebo ježiši, já potřebuji na tyčku, jenže to nechci, to ani nepotřebuji. Za jeden, jo, tohle.
stalo, bla, bla, bla. Sklo. Počkat, co to je? Rousit. Jo, beru. VDF. Autosave level. To nevím, co to znamená. Autosave level. Asi mám nějaký level. Dokončím. Počkat, já potřebuji... Kde to mám vlastně? Kde mám ten rose? Růže. Nechal jsem mi to. Růže někde musím mít. No, to tak. Jo, dvakrát. No, to je už asi konec videa. No, konec videa, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám to video líbilo, zanechte like. Takže čau lidi. No, čau.